Zdravím vás diváci u mého prvního let's playe ABM a LP. Tentokrát si dneska ukážeme svět 22. Moje jméno je Vypínač, působím ve Winner's Guild. Je to super cech, parta pohodová, prostě je tady dost holek. Jsou tu ty největší věkové kategorie od 12 do 50 let. Každopádně bychom si chtěli ukázat, jak bude tady probíhat ten svět. Budu točit své první, dá se říct, že je to vlastně moje první video, takže bych chtěl úplně ze začátku jen ukázat své postavy, které mám. Prodal jsem účet 256, co já mám vidět čistý svět, ten už bohužel není můj. Ty velké levely mi vůbec nic neříkají, mám tady vlastně to ty dá se říct, že svoje postavičky. Takže tak. Jdeme si ještě Facebook. Dneska je takové lehké, vlastně nemám až za dlouho, mám ty podzemka tady za 30 minut třeba. Je to vlastně úplně nově, darovat jenom 433 hub, tak to je zatím ještě nic moc prakticky. Tu máme hospodu, tady je lopušák. Je to tež dobrý účet, není špatný, je to celku dobře. To si dáme pryč, bohužel není žádný cech, to se brzy změní snad, doufám teda. My si dáme útok na někoho. A ten to vlastně asi nedáme. Parádní, takže dobré. A je to 832 pozice, pozemka máme až strašně za dlouho, takže teďka to je celkově tak asi i zbytečné. Je potřeba napadnout na Elík na to prodáme. Teď už na to máme. Elík na vydrž, jo. Super. To prodáme. Myslel jsem to ten Elík. A dáme si ho do toho, protože se tam tak zvýšají vlastně životy. Už mi tady brnka, každopádně 119. pozice je dost super. Pak tady máme turecký server, tady jdu for fun. Vlastníka podzemko dneska. Budu to fotit a i vlastně na... Dá se říct, že to budu fotit i na moji FB stránku, to bude vlastně v popisku, takže to bude úplně nejhlavnější. To si necháme, dáme si arénku. Ajkoky, 52, no tak to bude hodně zajímavé. No to bylo teda hodně dobré, jako nechci si je chválit, ale to bylo hodně dobré. Tady nemáme na koho zautočit, máme 4 podzemka. Prostě nejde porazit, čarodějnice ani nemluvím, to je... No, to nebylo špatné. To je můj Facebook, to jsem nechtěl udělat. Podzemko to ta vlastně postava, je to Grippy, je to S19. Ano, moje hlavní postava je teďka Vypínač, dá se říct. Ale... Jo, vlastně je to vlastně vykradená postava, takže podzemka vůbec nic nedáváme, je to špatné. Je to hodně špatné, tady jen dávám vlastně, odklikávám si hospůdky. Ale chci to určitě vylepšit. Myslím, že to půjde. Takže tady máme pozemka za dlouho. Každopádně 21.3. startujeme. Bude to vlastně to tam ukázkový, jak to bude pracovat, jak budeme natáčet a jaké postavy mám. Až na jaké postavy se určitě i přidají podle mě. Každopádně odběry už by mohly být ze začátku. Bude ta FB stránka, kde vlastně budu mít fanouškovský Facebook a jinak YouTubeko pod jménem prostě ABM LP. Je to vlastně Adam Wolf ABM. Díky za pozornost, díky, že jste zkoukli toto video, samozřejmě možná díky i za ten odběr, jestli vůbec bude. A jinak se s váma loučím a ahoj.